Tak vás zdravím u dalšího videa. Tentokrát budeme vyrábět spišské párky. A proč jsem se rozhodl zrovna pro ně? Před časem jsem vám prezentoval řezinsko-uzenářské knihy. A taky jsem vám slíbil, že občas vyrobím něco podle nich. Takže já mám v ruce československé masné výrobky od Vaška Šedivejch. A je to vlastně bifle, která obsahuje recepty z České republiky, ze Slovenské, potažmo z Čech a Slovenska, protože tenkrát to ještě byla Československá. Ani mi to slovo z pusy nejde, Socialistická republika, takže to jsou normy vlastně ty starý. A když jsem přemýšlel, jaký první výrobek z té knížky vám ukázat, tak jsem knihu dal do ruky ženě, řekl jsem, mrkni se, co by se ti tam tak líbilo, uděláme to podle toho. Žena vybrala spišské párky, takže jdeme do nich. Já tady surovinu mám připravenou, mám ji tady naváženou všechnu a hned vám řeknu, o co se tady jedná, co s ní. Takže když si otevřu ten recept na ty spišské párky, jo, takhle, tak tady mám suroviny. Jinak je to všechno dělané na 100 kilo. Myslím, že jsem v té prezentaci to povídal, nejsem si jistý. Pokud ne, tak buď si zopakuju, nebo ne. Je to vlastně na ty jednotlivé váhy. Jsou udělané na 100 kg hotového výrobku. Samozřejmě teplnou úpravou se něco ztratí, že jo? Takže to je na 100 kg hotového výrobku. Je úžasná věc tady té knize, že u každého výrobku, ať otevřete jakýkoliv, jo, tak máte ještě tady prázdnou kolonku, kde si vy můžete sami rozepsat na jaký množství výrobků a kolik surovin, aby až to budete dělat příště zase, abyste to znovu nemuseli počítat, můžete si to tam poznačit. Jo? Jestli to bude třeba obyčejnou tužkou, co se nechá vygumovat, nebo jak to už je na vás, ta kniha bude vaše. Samozřejmě pokud si ji tam koupíte, jak jsem vám slíbil, budete mít na to ode mě 5% slevu, heslo, ducháček s velkými písmenami. Tak, abych se vrátil k té receptuře, takže hovězí zadní výrobní předsolené. Mám připravený tady, nebo také ještě nemám předsolené, ale to bude za chvíličku, ale prostě jedná se o toto. Tady mám VL-ku, vepřové libové, je to maso z kýty, mám tady kůže, jinak u těch kůží potom, když budete ty kůže, tak ať nemáte nějaký s velkou vrstvou sádla, jo, prostě při tom stahování si na to dejte pozor, nebo kdybyste to kupovali, tak to samý a samozřejmě, aby to bylo bez klupů, co budeme povídat. Tadyhle vepřový výřez a sůl, pak ještě bude potřeba koření, což bude paprika. A jinak samozřejmě plnit budeme do skupových střívek. Když jsem říkal, že to maso má být předsolené, všechno bude předsolené, ano, tak to se dělá tím způsobem, že se prostě vezme maso, nařeže se prostě na kusy, který třeba, já nevím, aby vám to vyšlo tak do té mašinky, nebo čím budete mlít, že jo, na takovýhle kusy dejme tomu, jo, to si tak rozřežete všechno, ořez taky, jo, prostě všechno bude rozřezaný a to se bude nasolovat. Dělá se to vlastně den dopředu před tou samotnou výrobou. To znamená, já tady mám odváženou sůl. V těch receptuřách máte i tu sůl napsanou, zase na 100 kg výrobku. U předsoleného masa tam ta gramáž napsaná není. Vysvětlím proč. Vy, kteří na mě sledujete, tak víte, že vždycky vážíme, dáváme 20 gramů pragandy na kilo masa. Tady to není napsané u toho předsoleného masa zároveň z toho důvodu, protože hovězí maso, prostě čím libovější, jako je hovězí maso, tadyhle vepřový libový, jo, tak tam se dává tý soli nepatrně víc, než ty 2 gramy, klidně můžou být až 3, ale zase naopak, že jo, na kůže se bude dávat třeba, já nevím, 1,5 gramu, jo, takže to samý tadyhle vepřový výřez, když je jako vejdle tučnější, nebo no, to ani tak tučný není, to prostě výřez, jo, tak zase tam by šlo, já nevím, třeba ty 2 gramy, říkám gramů samozřejmě 20 gramů, že jo, nebo 2 gramy, teď už jsem se do toho zamotal, 20 gramů prostě na kilo masa.
Tak ano, 20 gramů na kilo masa. A zase u toho vepřového výřezu to bude samozřejmě třeba malinko pod. Ale ve finále nám to prostě udělá těch 20 gramů na kilo masa. Takže já jsem si tady, mám samozřejmě rozvážený to maso. V těch normách je to napsané, já jsem si to zatím psal na papírek. Takže hovězího 2,10 kg, vepřové libové 2,10 kg, výřezu tam mám 3,80 kg, kůže 1,20 kg a sůl mi to dělá, dal jsem teda tu sůl těch 20 gramů a udělalo mi to celkem 184 gramů. Já si teď to maso pokrájím a jak to nasolit vám za chvilinku ukážu. Jo? Takže to jenom na ten úvod, aby se vám trošičku řekl, pokud si tu knížku koupíte, vřele doporučuju, protože se opravdu je to tam tak krásně rozepsaný, i jak se to má všechno dělat. Já se potom k tomu dostanu ještě, jo? Že prostě to může, podat ty knížky si vyrobíte, co budete chtít vlastně doma, jak se říká na kolení, jo? Prostě úplně like, jo? To jako, tam stačí prostě pár obyčejných základů, abyste trošičku věděli a zvládnete úplně všechno. Takže já se jdu pokrájet a to samotné nasolení vám ještě ukážu. Takže maso mám nakrájený, připravený tak, aby se mi potom vešlo do mlýnku. Kůže jsem nechal tak, jak jsou. Je to tam snad do toho nestačím, že jo? Tak a teď jsem říkal, že je třeba to maso nasolit. Já mám všechno maso, všechno sůl pohromadě, takže tak nějak odhadneme, že jo? Aby jsme to nějak rozdělili, no. Takže prostě posypu, že jo? A dáme víc. A taky dáme víc. No, tady tam zbyde nejvíc. Ono se to všechno potom bude stejně míchat dohromady, jo? Takže ono to v celku tak nějak moc ani nevadí, jo? Jak se to rozdělí. Jo? Tak. A co s tím uděláme? Promícháme, aby ta sůl se dostala ke každému kousku masa. Jo? Prostě všechno to prostě promíchám. Jo, to vám to nemám, jsem tady teď u toho zdržovat. Nicméně, až to budu mít promíchaný, tak ten štres vezmu a všechno si to prostě odnesu někam do chladna a nechám to tam do druhého dne. Párky budeme vyrábět až zítra. Jo, takže teď jenom promícháme sůl a dáme do chladna, proležet do druhého dne a potom to budeme vyrábět. Takže maso máme naložený přes noc, štres teď budu mlít. Semelu si ho na co nejmenší šajbě a uložím ho na chvilinku do mrazáku, aby nám pěkně vytuhlo, protože nemám možnost místo vody dávat šupinový led, takže dávám jenom studenou vodu, takže aby jsme měli maso pěkně vychlazený, aby nám to dobře pojilo, aby nám se nestrazila bílkovina, tam musí být maso studený, to už jsme si říkali mockrát. Takže prostě se strčí na chvilinku do mrazáku, aby ne, aby bylo na kousek zmrzlý, to ne, protože to by samozřejmě jsme potom nemohli kulturovat, ale nebo mohli, ale ne v našich domácích podmínkách. Tak. Takže semeleme a uložíme do. U toho vás nemůžu zatěžovat, u toho mletí, jenom chci říct, že zase budeme každý to maso si dávat zvlášť, aby jsme měli kůže zvlášť, hovězí, vepřový libový, vepřový výřez, aby to všechno bylo zvlášť a potom, aby jsme to mohli míchat tak, jak se má. Jo, takže tohle to já si tady namelu, stečím do mrazáku, až to bude vychlazený, tak budeme pokračovat. Takže maso mám z mrazáku vyndaný. Je to jakoby hodně docela stůlí, ale ne zmražený úplně. Kůže samletí, vepřový výřez, hovězí maso, vepřový libový a ještě tam budeme dávat papriku. Solit nebudeme, protože máme maso vlastně předsolený, že jo? A papriku dáváme sladkou a pálivou. Mám tady na vážíno podatý normy 60 gramů pálivý a 60 gramů sladký papriky. Já jsem si smíchal všechno dohromady, abych to měl pěkně jakoby naráz, abych to mohl dávat. No a budu postupně kultrovat.
Takže já si tady zprovozním mašinu a jdu na to. Protože kutřík máme samozřejmě malinkatej, tak to budeme dělat na několikrát. Na poprvé prostě dám hodně malý množství, aby jsem si to vyzkoušel. Jo, nebudu toho dávat moc. Přidám tam nějakou vodu. Samozřejmě voda je vychlazená. Vykutruju. Tak, teď až to budu mít vykutovaný pořádně, protože teď to samozřejmě ještě nemám, že jo, to by chtělo díl, ale nemá cenu, abyste koukali 2 minuty, jak se točí mixér. Pak přidám libový, dám tam i trošku té papriky a znova tam přidám vodu. A až to zase bude vykutrovaný, tak nakonec půjde vepřový výřez plus ta kůže, jo. Tak říkám, nemá cenu, abyste na to půl hodiny koukali, jak se to tady točí. Takže já si to tady všechno připravím a zase až to budu hotový, tak se ozvu. Takže maso máme vykutrovaný, daný do vaničky a ještě potom jsem to musel všechno znova promíchat ručně, protože samozřejmě v každém tom kutříku mohlo být jinak papriky, jinak tohle jakoby podíly masa, že jo. Málo jsme už zapomněli natáčet, už jsme začali vyrábět, podívejte, tady už jsme začali dělat párky i tamhle. Takže všechno znovu napravujeme, plníme do strunek, což jsou ovčí střívka, kdo by někdo třeba nevěděl. Narážíme, motáme a potom budeme udit a dovařovat. No, když takhle poleze vzduch, tak se vezme jehla, ještě než se to namotá, také se do toho píchne, aby ten vzduch vyšel. No, protože samozřejmě nemáme vakuovou narážku, máme normální ruční, takže prostě s tím musíme takhle počítat. No, uděláme na konci i na začátku, uděláme prostě uzlíček. Tak. No, je to prostě potřeba hezky propíchat, protože jak to tam dáváme po kouskách, že jo, tak samozřejmě ten vzduch. Musíte se bát, že když se do toho píchne jehlou, že by se něco stalo, jo? Nestane se vůbec nic. Tak, takhle se to udělá všechno a to budeme udit, jo? Takže párky máme připravený, máme nadaný na hůlku nebo na hůlky a budeme dávat do udírny. No, kontrolovat to, protože koukám, jestli to rozmotává. Porovnat. Tak, mám to roztopený, už je tam 100 stupňů. To znamená, že udírna je krásně vyschlá. Musíme to dávat samozřejmě do suchého. Nastrkám to tam. Samozřejmě se snažím, aby ty párečky byly pěkně od sebe, aby se sebe nedotýkaly. Takže to tam musíme pěkně rozdělat. Tak.
první fázi budeme vlastně ty párky osušovat. To se udělá tak, že se nám na trošičku vyšší teplota. Nechal bych to tak nějak kolem těch 70, 80, uvidím, jak to půjde. Začínajte slzy, přením se u toho, protože tam jde kouř. Tak. No, dejme tomu, že to takhle můžeme nechat. Zavřeme. Jo, už nám to i krásně kleslo. Tak. A budeme dávat dříví. Tak, aby nám to z začátku spíš hořelo. Jenom na to posušení, což bude chvilička. A potom to budeme hodně zakuřovat, aby jsme dostali hezkou barvičku. A to si zase ukážeme. Tak, před chvilinkou jsem se díval na párky. Už jsou krásně osušený. Dírna byla otevřená, takže i ta teplota je taková teď nižší malinko. Nicméně, já se budu snažit to mít na těch 60, 65, 70 je maximálně. No, to už je moc možná. A teď jsem tam i přidával čerstvě dříví. Dneska udíme bukem. Takže vidíte, že to hned začalo krásně kouřit. A před chvilinkou jsme byli v udírně. Tam žádný kouř vidět nebyl. A podívejte, už nám to začíná tady unikat. Jo. Takže super, super. Dílo se daří. No jasně. Už to tam prostě ten kouř jde. No, takže to pěkně vyudíme, aby jsme to měli. A samozřejmě i tím kouřem cítit. A krásně se to dobarví. A zhruba tak po hodince, možná ani ne, to budeme dovařit. Těm výrobkům takhle krátká doba krásně postačí. Tak, koukněte, tak je 60 stupňů. Páričky jsou tady hodinu a půl. Takže teď půjdu. Strčím je do burtaru. Dovařím, schladím a pak už jenom baštit. Takže jsme u brutaru. Před chvilinkou jsem dělal vodu. Musel jsem ji ochladit, protože byla moc horká. Teplota na to dovažování by měla být podle těch norem 72 až 75 stupňů, takže se budeme snažit dodržet. Tak. A já rychle utíkám pro další, protože aby tam byly všechny ty výrobky ve stejnou dobu. Tak, uběhlo 15 minut. Páječky budeme vyndavat a rovnou je budeme ochlazovat. Takže nějak se do toho musím dostat. Tak, a šupsím tady do vody. Necháme vodu i téct, aby se to pěkně chodilo průběžně. Toho nějak moc na mě teď. Tak, tam s tím. Tak, jak se říká, dobrý ho nepálí, neřád se nedá, takže si musíme pomoct takhle. No, dobrý, ani asi to vypni. No asi, někoho bude zajímat, kdo bude vyndávat, takže takhle se to dělá. Jo, prostě nechat vychladit, aby se ten párek by nezůstal stvrkle, jo? On prostě bude pěkně vypružený. Takže máme tady ochutnávku. Musíme se s Liškou přiznat, že už jsme ochutnávali když jsme párky dávali chladit, takže byly ještě teplý. Bylo to úplně bombastický, krásně šťavnatý, nádhera. Tenhle ten párek už je vychlazený, tak Liška nařízne. Koukneme na to, jak tam vypadá.
No, já myslím, že jako dobrý. Něco řešit. Ješko, ještě řízni schválně. A spíš udělej jakoby delší řez. No, to je jedno, no řízně to je jedno. To je úplně stejný, no. To je jedno, nevadí. Takže ochutnej, Eliško, jak to chutná, když je to studený? Dobře. Dobře, viď, já si myslím, no. No, ten studený pálek je zase trošku něco jiného, než je teplej. A ten krásně půjde dávat potom až toho do rohlíku, že jo? Pikador. Takže, zaší tady to bude všechno. Zdravíme na Spišskou Novou Ves na Slovensko. Děkujeme, že vymysleli takové krásné párky. Aspoň teda doufám, že jo, když jsou to spišské, že jsou pojmenované podle letého toho města, nebo vesnice, já nevím. Abych nikoho neurazil, spíš asi města, že jo. Jináč samozřejmě takovou dobrotu si můžete vytvořit sami, jak jsem říkal, v těch receptech. Takže najděte www.osis.cz, zadejte pro slevu 5% velkými písmeny Ducháček a můžete tam krásně tu knihu koupit na ty československé masné výrobky. Jo, taková velká bifle, je tam spousta receptů a jak vidíte, že prostě opravdu podle toho návodu z té knížky to zvládne úplně každý. Jo, opravdu do trošičku už někdy něco dělal, tak prostě to zvládne. Jo, takže, no, Eliška to zbaští celý, to je dobře. Tak jo, takže se moc mějte, Eliška taky zdraví, že jo, a zase budeme těšit dalšího videa.